Vejda Gutenberg byl knihomol, který žil na Charing Cross. Na jeho knihy ráda vzpomínám. A když nepil, tak mi četl, mezi řádky šmejdil nos, že byl bibliofil moudrý, právě hravě dokážu vám. On řekl mi, přebalem na knize se nepleť a čti a hodnoť tak, až teprve z ní se dozvíš pro pána, že král byl ubožák. Kapitoly vedou tě a osud hrdinů je tvoj, ten první dojem splete tě a jak? Duši příběhu věc, hele přebalé knížky, frak. Mary Poppins, můžete nám uvést příklad? Ale jistě. Nelly Rubina ta byla jen kus dřeva, co tuschne, a přece v láhu byly kořeny tak bujně zelené. Takže když pan Hickory pochopil, že mají touhu kvést, pilkou větve prořezal a kráska kvete na mou čest. Dej pozor, přebalem na knize se neplet a čti a hodnot pak, až teprve z ní se dozvíš pro pána, že král byl ubožák. Kapitoly vedou tě a osud hrdinů je boj, ten první dojem splete tě a jak? Duši příběhu věř, hele přebalé knížky, frak. A teď tu o bohaté vdově. A, tak tu rozhodně. Tu jsem vždycky miloval. Tak tedy do toho. Lady Hyacinth Meko svým poklady šla do skalisk. Jenom úsměv tělo hřál. Pírka dvě, jeden list. Kdo chtěl by lady okrást, místo plavek měla nic. Když jsme jak bambu stvořil nás, kdo ví, kdo málo má, kdo víc. Olvej dřebalem na knize se neplekačí a hodno tak, až teprve z ní se dozvíš pro pána, že král byl ubožák. Ten první dojem splete tě a jak? Duši příběhu věř, hele přebal je knížky, frak. A co třeba tu o nepočestném lumpovi? A není moc dlouhá. Čím dřív začneš, tím dřív skončíš. Jedné čítance je hrad Příkance a tam žil nevševěda král, co se schovával. Školu neznal, neučil se, hloupý mozek spal. Měl meč, co vážil cent a i lordů parlament a noci probrečel si jen i den. A byl všem pro legraci dvě a dvě sečet a číst neuměl, navždy pod korunou velkou malý ptačí mozek měl. Takže královna učinila prohlášení klidu. Moji muži, moje ženy, co třete bídu? Přiveďte sem profesory, goliči, jela v klidu. Přijeli z východu, z jihu též, přišli sem ze všech škol si plnit úkol, učit krále útokem. Ale král nezmoudřel a osud profesory smet, to jim královna hlavy stěla bez řečí a hned. A toho dne? Dvůr napsal jejich ženám dneska ráno mečem sek vstek. A pak z večera zpěv zet mi zazněl cizinec, tu pěl a děl otrhánek zdaleka by krále učit chtěl. Královna lekla se, že snad myslí na pomstu. On řekl, král patří do školy a já si pro něj jdu. Pan nešťastným králem budete, když přiznáte si teď, že jste doopravdy tím, kdo tu všem miluje svůj svět. A pak šli, zpívali, smáli se dva přátelé, spolu vystoupali na duhu a nebylo jim zlé. Z toho poučení plyne, že se plete okolí, černobíle vidí nás a my sedmi barevní jsme jako kdokoliv. Kluku máš! A mé pravdy té si baš, vsaďme všichni na kuráž, na čem záleží, to nesem v sobě, v srdci si je ten náš. Takže přebalem na knize se nepleť a ští a hodnot pak, až teprve z ní se dozvíš pro pána, že král byl ubožák. Na má slova si vzpomeneš, až knize prak sundáš, nám to věř. A raduj se, že neujel ti vlak. A je to tak. Na přebalu na jen oklame zrak. Zadá na ten lak. Ten lidi.